50 cent, just damn, simple lane, goddamn. Čau, čau. Čau. My jsme u dalšího dílu. U dalšího dílu... Našeho multiplayer, no, multiplayer let's play, ne? Jo, i u dalšího dílu multiplayer. Oh. Jinak od minula nic se nám nezměnilo. Takže máme teď 10 vln. Takže uděláme ty postele a my tady kosim z toho bychom si mohli udělat hezkou zahrádku. Tady napadlo co? Jo, hele, a přines nějaký saplingy. Jo. Jo. Jo, ty zahrádky na obilí už nám hezky rostou. Tady rostou další ovce. To vidíte, že rostou opravdu. Střih. Jako střih ve videu. Stříhat ovce. Kdo to nepochopil? Takže už máme do 17. Ale tak potřeba bych ještě jedny nůžky. Teď mě napadlo z těch listů, že bychom udělali zahrádku. Ve vodě, jakoby. Co na to říkáš? Jo. Jo, takže ono se nám už setmí. Hej, tak pojď spát už teda. Počkej, já to, no tak jo. Jo, hele, to máme už hodně. Jo, já jsem teď vytěžil nějaký dřevo, jak jste si mohli všimnout, jsem tady osekal ty zahrádky. Jo, hej, tak pojď spát teda. Jo, já udělám to. Já to nemám kam dát? Tak to hoď. Počkej, jak já udělám No ještě jedno. takhle, jsem tady. Počkej, jak já udělám ještě jedno bedno. Jo, tak máme dvě prostě. Tady já jsem jenom bydlo v tom domu. Ty. Seriousně, tak dáme. Tak to je fakt mini domeček. No, tady budeme mít jeden postel. Bacha. No, víc se tu fakt nevejde. To si vybral zrovna ten největší, co tu asi byl. Jo, takže už máme hodně... Jo, dobré. Zaměř jídlo. Jo, jídlo zaměř. Takže jídlo. Takže fakt hodně jídel máme. Jinak skla máme taky už docela dost. Máme přesně 2 staky. Hele, uděláme z toho asi placatý, nebo ne? Jo? Jo? Máme 28 stejků. A 2 jsem snět. Tak to uděláme takhle, takhle. Já jdu těžit. Tenhle začátek, ten bude nudnější, no, ale potom se to rozjede A a... ten stavění domů docela by bylo zábavné na to někomu. Kdo rád staví domy, tak... Hele, mohl bych zařídit kuchyni? Hej, takže koukni, kolik máme už skla. Počkej, ještě těžím to. Hej, máme 4-5 staků skla pomalu. Fakt? Aha. A já chci, hele, potom nech nějaký písky na sandstone. Což vždycky hodí. Komu se líbí sandstone, dejte like video. A odběr. Komu se nelíbí, tak to dejte taky. A hejtři, já vás mám jedno upozornění. Hejtujte. Nezapomeňte na to. Ne, ale ono je to docela výhodný hejtování, protože oni, když zapnou to tvé video, tak vlastně se ti přičte zhlédnutí. Já vím, no. To je výhoda. A jako nemyslete teď, když nám dáte dislikey, tak já jako moc na to nehraju, mě je to totálně jedno. Já nejvíc sleduju komentáře a nic jiného. My si vás můžeme v pohodě bloknout. Jako, není to problém. Přesně tak. Kdo vy jste se na nás bach? Ne, samozřejmě se na nás dívejte. Ty kráso, už to vypadá hnusně, jak jsem okosil ty strany toho. Těch zahrádek.
Život jde dál. Má 16 sandstoneů. Jo. To podívej se na dřevo. Dobrý. Tak, já si myslím, že s tímhle už bychom něco mohli postavit. Jo, to jsem. Nějaký mini domeček. Hej, Jinak. když budeš ještě vykopit písek, vykopat, prosím tě? Jen tak mi dej nějakou lopatku. Jo, tak tady. Ježišmarja, to jsem Ale nedořešil. nejlíp půjdeš, když půjdeš tamhle, jakoby, jak ukazuju teď. Tam je hodně písku. Hej, počkej, a pojď sem. Chci z toho i ovce. Já tu zatím budu dirigovat. Je tohle to opět? takže... Chudáci vesničané, hele, přijď sem. Já vím, oni jsou spadli v té džuzně. To jsou volové. Tam se spadnul já. To je vrchol umělé inteligence. Hele, 4, ne 3. Slyšela Minecraft. Hele, má se ještě nenajdla. Diskriminace. Jinak taky hej, co kdyby jsme sloupky udělali z toho, taky od toho skla. Nebo co kdyby jsme sloupky udělali ze stone bricku. Jo, to je mohlo být pěkný. Jeden blok dřevo a jeden stone brick. No, třeba. Ale hele, ty máš ten iron. Ne, A kde je? je tam nahoře v bedínce nebo dole. Ne, není. Jo, je tam. Když jsem ho ještě před chvílí viděl. Ne, není tu, já ho nevidím. Já tam běžím. Nemá Mám 28. Ne, nemám. Mám tu akorát stone. Jo, aha, já mám u sebe. já jsem neviděl opravdu, kde je. Jsem neviděl, že ho mám u sebe. Jo, a diváci. Hele, Fry, tamhle je. Dělej, všimni si ho. A ono, když zatáčí, tak si mým věcí všimáš. Když se na to spíš díváš ve videu, tak víc věcí si všimáš. No jasný, no, protože třeba, když se na to jenom koukáš, si říkáš, no tohle mohu udělat líp, tohle taky. Ale jako ono se vám to říká, i mě třeba, když se na něco dívám, tak ono se to dá udělat líp, ale když to dělám já, tak to dělám úplně blbě. Ty jsi ztratil domov, co? Tak zhebni. Vesničan, killer. Stačí 77 písku. Jo, stačí. Vypal ho, náky, a náky si nej na sandstone. Tu nemáme už ho dost? Skla? No, Já chci ještě náky udělat ty toho. no ale my už ne... Ty krásu, dej máme 6 staků. Nevím, ale že chci ještě udělat ty kostatky. Jo, ale už nemáme ty. Uhlí? Jo. Tak udělej šárkou. Jo, udělej všechno, ne? Rozkaz. Já jdu dokud světí, tady je to zajímavější. Au. Au. Hele, Iron. Děkujeme ti, Bendre, za dar, kterým se nás obdařil. O, sklad, dobrý. Hele, zvuk XP, čekej, ne? Tak už jsem pomalu vytěžil Iron Chrome. Ježišimarja, co s ním těžíš? Jako byl. Hele, tak si udělej zlatý krompáč. Když to jsem udělal 8 lopaty už. Počkej, mám ještě tady. Ty jsi to nespotřeboval? Ještě, jo, pak jsem udělal nuggetky, 9. Ty jsou nám fakt k ničemu. No na zlatý jabka ne. Tak mě asi teď zatím nevypadlo vůbec žádný zlatý jabka. Normální, ne? Jo, a já z tohle udělám nějaký. Sakra, já jsem v háji, protože já už nemám... Jo, dobrý. Já jsem v pohodě. Já už tu budu muset stavět vlnu, nebo co? Já už to nesu. To, co se toto vyrábí za zbroje, pane bože.
Na, tady máš. Ježišmarja, rybu vypadá jak idiot. Tak A dík. počkej, hej, jedno jabko, takže budeme... Budeme tancovat. Hej, už máme jedno zlatý jabko. Takže my se pomalu, nebo hele, tak se jdem vyhlídnout, jaký jsou situace, kde se zabydlíme. Jo, abych to tak viděl. Udělal jsem ti tu trochu zmatek. Já jsem nepořádný. Já už to vidím úplně jasně. Nevím. Hele, tady takhle, ty bylo pěkný. Jump! Hele, já jsem tam asi viděl dýně, tak vydrž. Hej, 12 iron. Wow! Kuře skilla. Hele, vejce. Můžeme si udělat dortík. Počkej, na to potřebujeme co? Mlíko? Ty, ne, ovse. Jsem taky idiot. Ty obilí. Vejce. Jo, tady je vajec. Máš 31 sandstone, hele. Jo, super. Jo. Počkej, ať ty. A tady jsou ovce. Zdroj ovcí na celý život. Hele, tady je hnědá ovce. Fakt? Dělej, jestli mi to Ale to mi přišlo- FPSka, to není neskutečné. Tak my jsme tu zpět. Jo. Asi už vím, proč se mi to tak lagovalo, protože jsem měl 300 mega na počítači. Protože já tu mám ještě hodně nahratých videí. Jo a až nás budete sledovat, jo, tak se zvykněte na střihy bez upozornění. Jak se dělá do... Spát teda. Spát, než se nám to něco začne spavnout. Jsem to neviděl vůbec. To bylo maso, ty dveře. Dobrý. No dobrý, nic se mi zatím nám nespomněl. Jo. Střehy jsou u nás na denním pořádu. Vypálíme ještě nějaký šarkoule. Aha, tak už vím, jak se dělá dort. Jo, takže to se nám za chvilku vypálí už to sklo. Takže pomalu asi půjdem, ne už. Překvap? Je dík. Takže já ho ještě vypálím. Počkej, já se pro něco doběhnu, ale ne. Tam se vypaluje už to šarkoule. Tohle to nechci. Prasečík. Tohle to taky nechci. Co ještě nechci? Písek s tou uděláme sandstone. Hele, tady je ta puklina, nebo trhlina. Jo? Hm? Takže mám 50 sandstone. No, mně se docela i líbí ty sandstone, se mi začínají líbit, hele. Mhm. Ale zombie. Počkej, to tam můžeme jít vypalit. Jo, teď. Hele, vlci! Jo, máš vlci? Vlky? Jo, tady. Ty bychom si no já nevím tu vodu, ale to nepůjde. To hní do pekel. Bude mít z tebe černou vlnu. Ink saku. Díky za ink saky. Tobě taky. Můžu ho naštvat? Vlka, no to je to jedno. Tak si ho chceš ochočit, ne? Já ne, tak pod vodu si těžko budu brát vlky, víš. No, tak se k tobě teleportuje. No, mi ho tam, tak máš něco, tak ho nějak zaval, nebo nevím, aby mi nějak nezdry. Tady je jich asi 50.
Tady tě nezdrhne. A mám tři hlíny, takže to ti fakt nezavolím. Tak to je tohle, tady je tohle. Tady je to, ne? Tadadadadadadada. Hej, ty máš dolet? Jo, Takže tak se až uděláme domeček, tak ho sníme, OK? jasně. Počkej, to musíme to nějak zažitkovat, jak tady nemám prostor. Tak tohle si vezmu. Nějak co asi nepotřebuješ, tak jsem házej, já jsem už naházel ty věci. Tak můžeme prodávat rovnou obchůdek. Proč jsem dal tohle? Co? Já nevím, protože se na to už nevyjde do truhlu. Já si musím vyrobit, to nejde tak přesně. Jo, takže... Hele, tady je zase malý vesničan. Tu ten sprintuje. Tě zbiju. Troufnej si. Pojď vesničánko, já ti neublížím. Strejda Bender je tady. Tak kde teda si ubydlíme? Chceš vidět malýho vesničana? Hezký, hele, tak já nevím. Já už jsem ho zabil. Odpust. Takže jak to uděláme? Takže nějaké nejdůležitější věci, tak máme to sklo teda. Aha. Mhm. A já nevím, co ještě dál. Tak ono teoreticky bychom to vzali možná všechno. Tak jsme dva. No když jsme dva, tak každý jednu truhlu logicky. Já vezmu Přesně tohle. to vyjde. Já tu mám ještě místo. Počkej, já nemám krompáč. Já mám krum, bacha. Mám vzít ty postele? Hej, máš nějaký u sebe i stouny? Jako čistý? No? Jo. Jo, tak to vem z té truhel. I kobly asi máš u sebe, ne? Ne. Ne? Takže počkej, já mám u sebe šárkou. A jo, ty si to vzal. A ty jsou pece. To už nevím, ty. Já to beru. Jo? Já mám ještě 2, 4, 6, 8 kostíček. Jo, ty bedny mi když dej, jo. Co ti za to můžu dát? Na, vem si klej. Tak hele, máš oblí u sebe? Nebo i Leď, klej, buď volný. Nemusím. Ale jenom to, co je zralý. Tak, no a my jdeme, no. Takže konečně po A co tohle? postele. Jo, to tak, ty taky vezmu. Jo? Počkej, mám ještě místo? Jo. Opouštíme vás vesničani. Zabil jsem vám omylem jedno dítě. A jednoho velkýho. A golem. Kdyby si chtěl jídlo, tak já ti dáme. Beatbox. Tak můžeme jít. Tady jsme to fakt hodně prožili. Tak omlouvám se tady za menší lávy. Je nám líto, vesničko. Buď zapomenuta. Já bych chtěl najít jungle. Bender letí! Oh. Tak pro ně se dneska vrátím. No tak Just- tady je nějaká pláž, ne teda? Jo, tady, hele, tak to máme tady kousek. Já si teda vemu tu půjdu. Zabít! Počkej, tak kde se obydlíme? Jo, a tady není konec. To ty mi to laguje. Jestli tady nenačítají ty texty. Tak já nevím, tady ne, teda. Ne, já vidím ještě. Aha, tady to mělký. Takový cheater. Ty lagenzi. Tak já nevím teda, kde tady asi není žádná. To jsou lagy. Počkej na mě. Já jdu, ono se to načítá. Jo, hej, tady jsme byli. Teď jsme se zrodili, mám za to, ne? Ne, my jsme přišli zleva k té vesnici. Mně se to tak taky dost laguje. 8, 7, 12 FPS. Já mám asi 0.
Já se disconnectnu. A zase konektnu. Bandry je zpět, super. No a je to hned lepší. Je tady džungle. Jo? Aha. Takže dřevo máme asi taky postaráno, ale většinou u džungle bývají takový ty, ne? To nevím, co myslíš. Jdi pořád rovně, u džungle bývají moře a takhle různě. Jo, takhle, no. No tam bývají ty souše takový. No když jo, no, ale to je tam prostě, to je tady to hezky. Tu tady je pláž hustá. Jo, poušť spíš. Kde jsi? Jdi rovně pořád. Doufám, že narazíme na nějaký moře. Já jsem teď v půlce té džungle, tak nějak. Já jsem v řece nějaký. Počkej, ale to bude problém, já nevím, kde jsi. Hele, tak tady máme to. Jo, je to tady, moře. Hele, tam nosy, vidíš? Za tebou. Ne. Tady. Za tebou. Počkej. Au! Tady se přiběh, ono, ty si to vzal asi. No, tak tady to máme, hele, na koutu. Hele, proč nemáš to? Brnění. Mám brnění. Fakt? Já vidím, že ho nemáš. Máš na chlabu. Au. Au. Moc se mě přibývají životy, když mám prázdný hungerbar. Ty jo, no, tak tady to bývá, tady to je suchý, ty. Au. Tady je to nějak, že tady bude nějaká velká obrovská. Hele, dýně. Hej, tady jsou ty voci. Dýňáci. Nějací. To je ty věci, ty voci. Ježišmarja, mě to asi leguje. Já uhnitý. No tak to asi ukončíme a nějak se tu pak porozlídnem, ne? Od streamu. Počkej, já musím být u tebe, bez Bendra by to neměl být konec. To brutální láka. Tak asi. Fraji, kde jsi? No tak my se s váma loučíme pro tenhle díl. Ve třetím bychom teda postavili ten barák, ne už? Protože nám se to teď hrozně laguje, no tak se to nedá hrát. Takže my se s váma loučíme, nezapomeňte dát lajky, odbírejte a tak dál. Tak čau čau. Čus.